Osvěžovač SpringAir Mini otevřeme pomocí klíčku, který je součástí každého balení. Klíček vytáhneme včetně zámku a vložíme baterie typu AA. Osvěžovač se zapne a dávkovací píst sjede do spodní polohy. Ten je třeba zatlačit mírným tlakem směrem nahoru. Až pak můžeme vložit vůni. Vůně musí zacvaknout. Správně vložená náplň je nehybná. Výběr z 22 předinstalovaných programů. Nejprve nastavíme aktuální čas. Tlačítkem Set se přepneme do nastavení hodin. Tlačítkem Hour nastavíme aktuální hodinu. Tlačítkem Min nastavíme aktuální minutu. Potvrdíme tlačítkem Set a přepneme se do nastavení dne. Tlačítkem Day nastavíme aktuální den, v tomto případě středu. Potvrdíme tlačítkem Set. Program, který chceme nastavit, vybereme pomocí tlačítka Program. Vybereme z 22 předinstalovaných programů a potvrdíme tlačítkem Set. Máme nastaveno a osvěžovač bude fungovat přesně, jak je uvedeno v manuálu. Nastavení individuálního programu. Pokud jsme si nevybrali z předinstalovaných programů, můžeme si zvolit vlastní. Hodiny a aktuální den nastavíme podle předchozího návodu. Potvrdíme tlačítkem Set, opět zmáčkneme Set a přecházíme do nastavení dnů. Tato funkce umožňuje nastavit dny, ve kterých chceme, aby osvěžovač dávkoval. Tlačítkem Day vybíráme dny a tlačítkem Enter Test potvrzujeme svůj výběr. Výběr dnů uzavřeme tlačítkem Set. Teď si nastavíme dávkovací fázi. To znamená, od kdy do kdy chceme, aby osvěžovač dávkoval. Tlačítkem Hour nastavíme hodinu, kdy má osvěžovač začít vůni dávkovat. Tlačítkem Min nastavíme minuty. Potvrdíme tlačítkem Set. Konec dávkovací fáze nastavíme stejně, nejprve tlačítkem Hour a pak Min. Opět potvrdíme tlačítkem Set. Přecházíme k nastavení intervalu, neboli jak často má osvěžovač vůni dávkovat. My jsme pomocí tlačítka Hour a Min nastavili každých 30 minut. Opět potvrdíme tlačítkem Set. Osvěžovač nám ukazuje, že jsme vynechali sobotu a neděli. V tyto dny osvěžovač nebude vůni dávkovat. Potvrdíme opět Set a osvěžovač je nastaven dle našeho přání. Osvěžovač SpringAir Mini nabízíme ve 3 různých barvách. Černá, chrom, bílá. Na výběr je více než 90 vůní.